Krásný den, diváci Filipa Jakubského pásma. Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát moje pozvání přijala moje mentorka Alena Elbakr. A protože jsem zapomněla, o čem si budeme povídat a ve svých listech máte, že to bude rozhovor o duši, tak to tak nechme nazvané a jdeme na to. Ahoj, Alena. Ahoj, Káčo. Můžeš se divákům nejdřív krátce představit? Můžu. Já to úplně hrozně nemám ráda, protože nevím, z nějaký svojí vlastní přirozenosti předpokládám, že mě každý zná. Ale ano, tak já jsem Alena Elbakr, jsem průvodkyně duše, kromě jiného teda, to průvodcování mi vlastně zůstalo i z turismu, takže já jsem taková průvodkyně obecně. A nemám ráda slovo průvodce, takže ve svém popisku mám guide, protože prostě tam v té angličtině mi to líp sedí. No, přemýšlím, jak shrnout úplně činnost, kterou dělám. Já prostě v souladu s duší mentoruji podnikatele, anebo dělám něco jako life coaching, kdy opravdu lidi učím propojovat se na svoje vlastní intuice a směrujeme jejich životní cestu tak, aby byli v tom svém poli, kde je jim dobře, aby našli ty svoje slova, našli ty svoje sny, cíle, které třeba sami ještě ani nevidí. A pak k ním takhle společně dojdem. Tak to asi ve zkratce. To je krásná zkratka, ale ve skutečnosti toho Alenka dělá daleko víc. Takže to má každý možnost okusit na vlastní kůži, takže, nebo se doptat, jo, já vždycky věřím, že ty lidi přesně přijdou, protože něco jako ke mně přitáhne, něco ťukne a vždycky každý můj klient má nějaký své konkrétní téma, konkrétní otázku a hned si to sedá, takže já fakt to představování úplně jako, to je asi jedno specifikum mýho biznesu, jo, pořád nemám web a pořád mě nemá nikdo kde najít, ale pořád mám plno, takže to funguje skvěle. Já jsem to zrovna chtěla dodat, že já jsem vlastně taky tě vůbec neznala a v momentě, kdy to byl snad druhý tvůj komentář, který jsem kdysi zaznamenala, že budeš otvírat mastermind, který nám teďka právě běží. A já už jsem věděla, že tam půjdu, že to prostě, že tam chci a taky jsem nevěděla, co děláš. Takže vlastně jsem chtěla divákům říct, že v průběhu tohohle rozhovoru možná se jim stane, co se stalo mně, že ti taky budou potřebovat a taky třeba nebudou vědět úplně proč. A jsou vítaní, já se budu těšit. Master nám končí za dva měsíce, tak se mi malinko povolí kapacita, takže plánuju nějaký nový aktivity. Tak jo, pojďme k té duši. Už to tam někde nevisí ve vzduchu. Výborně. Myslíš, že je potřeba říkat, co je duše? Snad není. Myslím, že ne. Ale teď mi tak napadlo, že Pixar udělal film Duše, který určitě stojí za zkouknutí, i když se to na to samozřejmě kouká z jiného pohledu. Ale poznat svoji duši. Jak může člověk poznat svoji duši? Jak může člověk poznat svoji duši? Já myslím, že cest je mnoho. A dneska já teda zrovna přidám dnešní ranní zkušenost, jo, kdy nás ta duše zavolá. Já jsem měla zkušenost už před mnoha lety velice podobnou, kdy mě zavolala moje duše a takhle mi jako zatukala ve snu na okýnko a řekla mi, hele, takhle fakt ne. Jo, tady už to nejde. A tak tam jsem si jako přestala stabilně podělávat svůj život a začala jsem se zajímat o to, kudy bych se měla ubírat. A to navazuje na to právě, že těch cest je mnoho. Jo? Ona, já si myslím, že když nás ta duše zavolá, tak ona si nás sama tak navede situacema, který si potřebujeme projít. Ukáže nám programy, které si potřebujeme přenastavit v sobě, abychom si nemanifestovali prostě samý potíže. A dneska se to stalo jedný mý klientce. Já ji teda s duší propojuju už nějakou dobu, hlavně skrze tělo, protože ona byla hodně jako odpojená od těla, nevnímala vlastně vůbec svoji fyzickou, svoje fyzické prožitky. A dneska ráno mi psala celá vyděšená, že se jí zdál takový sen, kde potkala sama sebe. A kde sama sebe prosila o to, aby si pomohla. Pořád ta osoba na ní volala pomozte mi. A jí to děsně děsilo, ale jako vnitru cítila, že se nemusí bát,
jo, měla takový hodně smíšený pocity a bylo to zvláštní. Myslím si, že takhle to začíná u spousty lidí, nějakým takovým zážitkem, který nás fakt jako ťukne, který nám dá to zamyšlení. No a potom, jak ji objevovat? No, začít ji trošku poslouchat a myslím si, že z mýho pohledu, i když já jsem se tomu vždycky dost vehementně bránila, já si myslím, že je dobrý mít nějakého průvodce, který nám dá ten pohled zvenku, který nám ukazuje, hele, možná nemusíš jít tudy, protože to bude hodně dlouhý a hodně těžký a možná si jenom musíš pokládat správné otázky a podívat se někudy jinudy na tu situaci. No, protože když se vlastně začne probouzet, když začne tu svoji duši objevovat, tak toho je fakt hodně. Je to fakt hodně. A začnou, že od nejdřív tam začne to dětství a ten náš život a naše minulost a potom ty rody a teď člověk říká, že to nevyčistím za celý svůj život. A ono to někdy kolikrát ani není třeba. Jo, takže já myslím, že když bude někdo pátrat po svoji duši, tak najde spoustu už lidí, kteří se tím teďka zabývají a který budou ochotný nasměrovat buď jednorázově, anebo v nějaký kontinuální práci. Každopádně neopomíjet, protože ta duše pak, protože ta duše už pak nedá pokoj. Já tady mám takovýho parťáka, tak já doufám, že vám neprasknu bubínky, až se zase projeví k duši. Ale je to přesně ono, jo? Říkám, ta duše už vám potom nedá pokoj, že jo? On tady na nás jde. Takže přesně takhle vlastně se to může v té realitě začít dít, přesně takhle se to může začít manifestovat, že ty situace jsou najednou děsně neuchopitelné a že máme pocit, že nerozumíme sami sobě, ale že to chceme, jo? Že už chceme ten život nějaký jiný. A myslíš, že když někdo není zvyklý vlastně sám sebe poslouchat tu duši, že by se to dalo přirovnat třeba k intuici? To její volání? Určitě, tam začnou přicházet myšlenky, které tam do té doby asi nepřicházely. Pak je otázka, jestli to ten člověk bude umět rozlišit, jestli tu správnou intuici pozná, anebo jestli podlehne těm strachům a to, co tam vlastně začne vytvářet ta mysl. Protože jakmile se ocitne v pozici nějakého strachu, tak ty myšlenky samozřejmě, ty intuice jsou potlačený a hrozně špatně se to rozlišuje. Jo? Tak to je právě o tom, co říkám, umět si pokládat ty správné otázky, anebo aspoň třeba tušit, kam mě ta duše chce vést. Jo? Zaměřit se na takový ty vlastně úplně jednoduché věci, co má člověk rád, co si nedovoluje, kde se hodně popírá, kde jde hodně proti sobě, kde ho všichni štvou, jo, a tak on se nějak upozadňuje. Prostě všechno, co je v nás potlačený, s tím má podle mě nějakou souvislost. Dost často se třeba stane, že máme nějaký dary duše a my je v dětství zavřem, protože taháme rodičům ty jejich bolístky, jo, a tak my jdeme do té opozice s těma darama. Ne, tohle už jako nebudu dělat, abych někoho nezraňovala. A pak to žijem celý život, než nás to zase posune někam jinam, než nás začne volat ta stránka toho otevření. Ty se směješ? Máš osobní zkušenost s tím, co tě štve? Já se do toho furt vedu. Ano. No a samozřejmě se teďka na to koukám už z pohledu toho, abych dceři ty její touhy nezavírala, takže je to jednak otevřít sám sebe, teď nezavřít nikoho dalšího a teď ještě k tomu celý zbytek rodiny. Je to takový velký pucle s těžkýma, mizernýma dílkama. No, tak asi jak se to vezme, jo? Když tam propadneme přesně tady do těch pocitů a protože já ráda otvírám i ten svůj život, jako já nemám ráda mentory, který furt jenom mají někde srdíčka a sluníčka a říkají, že je všechno skvělý, protože si myslím, že pro nás všechny je někdy něco těžký, náročný. Že mně se to děje taky a myslím si, že když se tam právě dostaneme tady do toho, když si říkáme, že ty pucle jsou těžký, tak je čas tam jako pracovat na tom, aby to šlo lehčeji a dávat si ty záměry, ty lehkosti. Jo, já jsem vždycky šla přes ty těžké puclíky, právě jak jsem si to všechno tahala sama, tak jsem si manifestovala úžasné situace. Říkala jsem to teďka nedávno, že jednou napíšu knihu, ale až tak, až mi bude 80, aby jako to dávalo smysl a abych už se nebála všechny ty věci vypustit přesně tak, jak byly. Protože
to byla taková telenovela, jo? Takový to, co vidíme v té televizi, takový chování těch lidí, tak mě se to fakt objevovalo v životě, kdy ty lidi šli do obrovských extrémů skrze to, co já jsem tahala ze sebe a z nich. A to bylo těžké. No? A až když jsem si začala dávat záměry, že to teda půjde lehčeji, tak se to začalo otvírat do trošku jiných zkušeností životních. Jo? A je to o tom, jak si to nastavíme, jak se rozhodneme, že to půjdeme objevovat. No, právě z té pozice těch nedostatků, z toho zaměření na ty nedostatky, a tak tam většinou volíme tu cestu nějaký té krizové situace. A ono nás to taky nejvíc vykope, protože ta krize nás vždycky vytáhne z té komfortní zóny. Když je něco ne tak úplně blbý, tak nás to ne tak úplně nutí právě poslouchat se úplně do hloubky a něco s tím dělat. Jo. Ale já si myslím, že tohle jsou obecně ty začátky jako všech, že se tam šáhneme do těch věcí, do těch hlubokých, do těch velkých intenzit a pak už si říkáme, jo, tak já víš, já už tady o tobě vím a budu tě jako líp poslouchat. Už to nemusíme takhle. Určitě ještě chci navázat na to, že vytahuješ i ty svoje osobní věci, což je to naprosto skvělý. Jo, protože neustále pozorovat všechny okolo, který se tváří, že je všechno prostě zalitý sluncem a oni mají furt dobrou náladu, furt jsou vyspaný, furt jsou krásný, je strašně deprimující. Jo, tak já nejsem furt vyspaná, nejsem furt krásná, nejsem furt usměvavá, ale poslední 2 roky se mi stává, že i když brečím, tak mám dobrou náladu. Takže tam s tím jako rezonuju, že já jsem to začala tak rozlišovat jako na 2 věci, na ty náhlé emoce a na ten stav bytí, kdy opravdu i v té hluboké nějaké bolesti můžeme být v sobě a můžeme být vděční za to, že se to děje. A tam si myslím, že právě začne přicházet ta cesta v té větší lehkosti. Jo? Že si i dovolíme hledat tu pomoc třeba, protože spousta lidí se stydí za ty svoje stavy. Stydí se a vnímají, že s nima není něco dobře. A často je to právě jenom to odpojení od sebe. Není to nic, že by někde páchali nějaký hrůzy a tak, ale přijdou si nějakým způsobem divný, nedostatečný. Jo? A pak vždycky přijdou a teď jsem se vzpomněla tak ještě znova vlastně na tu klientku, která přišla a říká, víš, když jsme spolu seděli na pláži, tak já jsem měla pocit, že ty děláš nějakou magii. Nemohla bys mi ukázat, jako jak to děláš. A to jsou takový ty volání, kdy začnete cítit, který ty lidi jsou pro vás ty správný. A kam vlastně ta duše podle mě vede ty lidi úplně zpočátku. Otázka je, jestli si to dovolíme, jestli půjdeme zase mimo ten komfort, kde se chceme někomu otevřít a říct, hele, nejsem furt usměvavá, občas jsem strašně unavená, někdy křičím na ty děti a prostě není to dobrý, jo, chci to nějak jinak. Jo. No ale ty děláš magii, takže paní má takovou pravdu. Tak všichni děláme magii, že jo, akorát to někdo jinak nazývá, všichni si to tvoříme, tak jak si to zrovna tvoříme, no. Jo, a to přijímat věci s lehkostí, to mi připomnělo, jsou to tak 2-3 dny, kdy se dcera rozhodla, že si prostě vypere tričko, co má na sobě, ale zrovna v umyvadle. Tak stála u umyvadla, prala si to tričko, prostě. Já jsem tam seděla v té koupelně. Bylo mi blbě, už jsem chtěla jít zpátky do obyváku. A ona tam si to tričko prala asi 1,5 hodiny. Byla celá zlitá, úplně mejdlo rozpuštěný. A já si pak říkám, asi po té 1,5 hodiny. A že tě to vlastně jedno, že je to hezký, no tak si hraješ s vodou, tak dobrý, jak jsem si přinesla židli, vysadila jsem se tam na židli, koukala jsem, jak si pere to tričko. A ona mi asi za 5 minut říká, že má hotovo, že můžeme jít. No vidíš, a to je ono, a kdybys tam šla do toho, že je to vlastně v pohodě a že to je skvělý, že si tam můžeš 1,5 hodiny sedět a odpočívat, tak jdeš do toho souladu. To je právě, co mě fascinuje třeba na těch dětech našich, jo? Že oni dělají spoustu věcí, kterými se potom učíme, že jo. My když pracujeme potom s tou duší a načítáme všechny ty věci, protože jak se člověk jako propojí, tak se mu začnou ukazovat různý bytosti a teď se to všechno tak otvírá. A já si vždycky říkám, a ty naše děti to dělají furt a my jim říkáme, neválej se tady prosím tě v té hlíně po té zemi a za 1 hodinu mám klienta,
který mu říkám, no měl byste začít něco pěstovat, protože vás volá ten živel té země, je potřeba se spojit s tou zemí. Tak to je vlastně vtipný, jo, že skrze ty děti se nám hodně často manifestuje to, kde jsme ještě odpojení. Jo, co vlastně, že jo, co mi tam vadí, že mám si hodinu a půl pere tričko? Jak to, že si to dovolila tady hodinu a půl prát tričko, který má na sobě, když potřebujeme kopat tu zahradu? Je to sranda, no? Je to... Ale ty děti nám ukazují spoustu věcí a tam je podle mě i ta cesta... Maxi, pojď bejt slavnej, pojď, hop. Tam je podle mě i ta cesta, jak to jako nezavřít, jak... jim dát tu volnost. I když v tom reálném životě samozřejmě je to někdy trochu těžký. Když se naše Jasmína rozhodne, že bude ve svém souladu, protože teďka potřebuje být pejsek a je v supermarketu a chce líst 45 minut po 4, tak to není úplně praktický. Každopádně myslím, že tam nikdy neměli víc uklizenů. Jo, takže dělou se různý věci. No. Já bych možná, teď mě napadá, když mluvím o těch dětech a ty jsi vlastně mluvila o tom, jak se k té duši dostat a tak, tak já si myslím, že jedním z hodně nápomocných základních kamenů může být vědět o svých darech duše a o tom, jak se s nima vlastně správně propojit, protože tam dost často vnímám, že my jdeme fakt úplně do opozice, že máme ty dary úplně jako, no úplně si je držíme od těla, neumíme je vůbec využívat. A nebo jdeme do různých polarit těch darů, prostě do té negativní anebo hodně pozitivní a vůbec se nedokážeme držet v tom středu, abychom s nimi pracovali stabilně. Se teď tak jako furt bavíme odlehčeně, nevím, jestli jsem teď nezabrousila jako trošku do teorie, která nebude pro všechny srozumitelná, ale informace o tom, co dary duše jsou a tak si určitě každý jednoduše najde. A tím objevením nebo tím přijetím těch darů si myslím, že začíná další vlastně ta cesta. Jo, další. Ten nejdřív to pochopení, že vůbec mám nějakou duši, že mě něco někam volá. A pak takový to přijímání už vědomí těch věcí, které ke mně patří. A to pátrání na té cestě, tak to bych viděla jako takový druhý bod. Člověk si víc rozumí a vlastně tam přijde do toho, jak se líp poslouchat, jo? Co z té duše může být a co naopak může být úplně odjinuť. I od jiných lidí potenciálně. Mně se začalo potom objevovat i to, že prostě my různý lidi, tím, jak my postupujeme a máme ve své realitě nějaký lidi, se kterými jsme určitým způsobem propojení, tak my, když postupujeme dál, tak ty lidi nás chtějí tahat zpátky, nechtějí nás pustit nikam, jako víc do toho našeho světa, protože jim tam vyhovujeme, jim tam patříme, možná jim něco odevzdáváme, něco ukazujeme. Jo, a tak mě se třeba začalo objevovat i to, že mě začaly takhle chodit ty myšlenky těch jiných lidí, že bych něco neměla dělat. A teď, jo, a teď já jsem si říkala, aha, a teď jako, co to vlastně je? Jako, jo, to jsem já, nebo to je nějaký strach, nebo je to něco jiného. A tam jsem začala rozkrývat ty energetické napojení. Docela jsem se divila, jak dlouho tam ty napojení na různý lidi můžou zůstávat. Jak vlastně dlouho jsou ty duše spolu ve spojení, než si něco splní a než se dohodnou, že se zase na chvíli oddělí. Je náročný rozeznat strach svůj a strach někoho cizího? Já myslím, že ani ne. Že když nejsme ve vlastním strachu, tak se prostě můžeme jednoduše zeptat. Ty pracuješ se smírem, s přáním a s manifestací, učíš lidi dělat tyhle skvělé věci. A tohle je vlastně podobný. Tohle vlastně funguje skoro stejně. My si můžeme dát záměr toho, aby jsme poznali, jo, čí to je, aby nám tam přišla ta myšlenka, aby přišla ta informace. Stejně jako si dokážeme manifestovat věci ve hmotě, tak si dokážeme manifestovat informace, dokážeme si manifestovat lidi, dokážeme si manifestovat situace, které nás začnou otvírat. Takže si myslím, že ne. Že když s tím člověk už začne potom vědomě pracovat, tak buď to pozná sám, anebo ho to vždycky zase navede někam ke člověku, který je schopný mu říct, jak to vidí, jak to tam vnímá. Manifestovat ve hmotě a manifestovat myšlenky, to jo, to vím, to dělám, napadlo mě to, ale manifestovat odpověď mě vlastně nikdy nenapadlo. No, přitom je to tak jednoduchý, že jo? Je to vlastně, v podstatě je to i jedna z těch technik,
kterou ráda lidi učím, dávat si třeba záměr jako slovo dne, kdy fakt mě napadne, že mám něčeho v tom životě nedostatek a když si dáš záměr, že chceš mít jasno, že prostě tenhle den mám jasno a přichází mi ty myšlenky urovnaný, tak ono to funguje poměrně dobře. Já jsem si dneska dala záměr jako slovo dne zvýšené záhony, manifestováno. A pak jsem chtěla ještě druhý rozhovor, no na tom zrovna děláme, takže já jsem dneska spokojená. No vidíš, jak ti to krásně funguje. Je to přesně o tom, že si... A ono to vlastně souvisí i s organizací toho vlastního života. Lidi nesnášejí slovo organizace, disciplína, řád. A přitom, když se podíváš na to, co ti to nese z pohledu té manifestace, že to je kolikrát jenom učesání těch našich vlastních záměrů, tak aby se to mohlo začít dít právě nějak v poklidu a v souladu s náma, tak ty slova zase tak hrozný najednou nejsou. No. Ale že oni nezní tak jako lehce a spirituálně a v počátku se nám vůbec vlastně nemusí líbit do té doby, než přijdem na to, jak je vlastně používat v té realitě, jak si to propojit. To je teďka moje oblíbená věta, že všechny ty spirituální a ezokeci musíme propojovat s tou realitou, kterou žijeme. Vlastně stejně jako tu duši, že? A ono slovo je prostě jenom slovo. Slovo za nic nemůže, to my mu dáváme obsah. Tak, no. Slovo za nic nemůže. No. Jo, někdy jsem si řekla slova, které zmohly docela hodně. opatrně se slovy, jo. Si vzpomenu pár na svých perfektních věd, které se okamžitě manifestovaly, tak slovo je kámoš, ale musí být vědomě vyřčený. No, přesně. My tomu dáváme ten obsah. Takže... My tomu dáváme ten obsah, ale někdy se stane, že my tomu dáváme nějaký obsah a naše podvědomí tomu dává úplně jiný obsah. A tam potom nastane ta kolize toho, že jak ty říkáš, já si to přeju a ono se to tak trochu posere. No, tam je potřeba přesně jít do té hloubky, jít do toho, co jsme tam vytvořili předtím. Že jo? Protože každý slovo, když ho budeme programovat poprvé, tak si vezme ten program a potom už jede v nějaký té návaznosti, no anebo si to tam resetujeme a přidáme si nějakou suprovou zkušenost nevědomně a potom nám to ty manifestace může pěkně ovlivňovat. No a hlavně v první řadě musíme vlastně vidět, co chceme, že jo? Protože bez toho se daleko nedostaneme. Tak a to mě právě baví na těch rozhovorech s tou duší, jo? Nebo když se můžeme takhle vlastně i během třeba podnikatelského mentoringu podívat na to, co ta duše chce. Jo, kam nás ta duše vede, co ty jednotlivý slova pro tu duši znamenají. Tam se vlastně dostáváme mnohem dál, mnohem rychleji, protože překročíme spoustu těch kroků, že musíme někde zkoušet skrze nějaký manifestace, jestli nám to sedí nebo nesedí a můžeme tam té duši dát volný pole k tomu, aby ona nám přinášela myšlenky, jak se dál posunovat, což je výborný. Jo, můžeme tam udělat takový ten výkladový slovník té duše, co jednotlivý slovo pro mě znamená, co bych si třeba chtěla přehodit, co bych si chtěla přeprogramovat. A co je se mnou v souladu, i když já si to racionálně vůbec nemyslím. Jo, vyvážit mozek a duši. Na tom teďka tak, se dělám. Jo, teď vůbec nechci říct, že všechno, jako co nám tam chodí ze zhora, musíme automaticky použít a automaticky použít hned. To samozřejmě jako vůbec ne, jo. Ten mozek si musíme vzít do kapsy a přesně se podívat na to, jak to v té realitě chceme. Takže si z toho můžeme dělat nějaký cíle, vybírat nějaký sny a informace, ale neznamená to, že když mi moje duše řekne, tady přestěhuj se do Bretaně zítra, takže půjdu a udělám to hned, i když bych to třeba udělala ráda, jo. Zítra se ne, ale za týden by to třeba šlo. Jo, já ti fandím, to bude brzo. Jo. Ještě se chci vrátit k jedné věci, co jsi říkala na začátku. Mm-hmm. Že je teďka spousta lidí, kteří se věnují tomu, aby nám pomohli spojit se svojí duší. Tak je jasný, že nepůjdu jen tak k někomu, prostě ten člověk mi musí sednout. Ale otázka vlastně měla být původně jiná. Myslíš si, že vždycky bylo, řekněme,
dostatek lidí, kteří se tomu věnovali a jenom jsme o nich nevěděli, protože prostě nebylo takový propojení. Nebo že teďka ten počet stoupá tím, jak vlastně ze spousty kanálů se ozývá, že jdeme na... To je zajímavá otázka. Já si myslím, že těch lidí je vždycky dostatek pro ten počet těch poptavatelů, jo? Nebo kde je poptávka, tam je nabídka. Ale vnímám, že hodně lidí si otvírá tyhle věci. Jo? Hodně lidí si otvírá to napojení, jenom vlastně třeba vůbec neví a něco si otvírají a že by to mohlo posloužit někomu jinému a cítí se skrz to nějaký divný, bláznivý, nedostatečný a nikomu to nezdělujou. Takže já si myslím, že je skvělý, že se o tomhle začíná teďka hodně otevřeně mluvit, protože já si osobně myslím, že tu schopnost máme všichni. Ať jako víc nebo méně rozvinutou, záleží taky, co si dovolíme a co pro to svoje životní poslání, který tady teďka máme, potřebujeme a chceme otevírat. Ale osobně si myslím, že všichni máme tu možnost začít podobné věci využívat. Jo, je to jenom o té víře v ty procesy, o té víře v sebe a o tom, co jsme ochotní za sebe pustit, co nám brání a co my jako, na čem vlastně lpíme. Jo? Proč si myslíme, že to nebude fungovat? Proč jsme přesvědčeni, že to můžou dělat jiný lidi a my ne? Jo? Stejně tak si přece můžu dát ten záměr toho, že to ke mně přijde v pravý čas třeba a nemusím na to nějak tlačit a jenom se budu těšit, až se to otevře. Jo? Takže já si myslím, že těch lidí je vždycky tak akorát, že jsou vždycky tam ty správní lidi pro ty další správní lidi. Jo, určitě. No, protože prostě kdo chce, tak si tu cestu najde. Je nějaký začátek cesty, který bys doporučila někomu, kdo nás teďka sleduje a dostal chuť poznat svojí duši? Začátek cesty je uvědomit si, co chceme. Začátek cesty je uvědomit si, co chceme. Jestli se s tou duší opravdu spojit chceme, většina z nás to chce, ale jakým způsobem to chceme dělat, jestli to chceme dělat sami, nebo jestli to chceme dělat s nějakým průvodcem. A buď si ty informace manifestovat, nebo si je prostě vyhledat. A fakt začít, protože ono nás to zase přivede tam, kam nás to má přivést. Jo? Je skvělý, když ten začátek musí být nějaká psychospirituální krize. Třeba jak jsem to měla já, nebo jak to má i spousta mých klientů, že opravdu jdem do velkých životních propadů, do velkých takových jako událostí, které jsou hodně nepříjemné, náročné rozvody a zkrachovalé firmy a všechny takové ty naše spadnuté vize, kdy se cítíme úplně na dně. Tak tam tudy to fakt jít nemusí. Jo, a je úplně báječný, že čím dál tím víc lidí, zatím teda mám pocit, že asi žen, ale už se otvírají i muži, což je super, já z toho mám vždycky hroznou radost, když můžu mít nějakého klienta chlapa, protože s chlapama se výborně pracuje. Je to zase úplně jiná práce, ale je to super. Takže když nás to zavolá, tak já si myslím, že jediné, co se tam musí udát, je se do toho pustit. Jakýmkoliv způsobem, protože pak už se spustí ta lavina. Jo, pak už jak se to tam jednou chytne, tak už to toho člověka neopustí. Maxi, pojď sem. Strašná škoda, že mu nerozumíme. Budeš toho mít asi dost na stříhání. Max se tam necháme, třeba mu někdo bude rozumět, v komentáři nám to přeloží. Jo, a třeba přestane štěkat, já si musím dát záměr, že přestane štěkat. Ono je to každým dnem teda lepší, jo, ale je to prostě takový typický malý pes, který musí všude všechno jako voňafat, no. My nemáme štěkače, my máme trhače, takže... Tak jo, dobrý, my štěkáme, jsme spokojení, v pohodě. Vždycky je dobrý kouknout se na věci z různých úhlů a ono to pak hnedka vypadá líp i pro nás. Přesně tak. Jo. Tak zase jsem si vytáhla ruční šití, ale zpátky k té duši.
Ty jsi říkala, že se do toho člověk může pustit sám, než si najde nějakého toho průvodce a třeba ho ani nakonec nebude potřebovat. Meditace třeba? Meditace, záměr vyloženě nějaký, pokusit se manifestovat si ty situace, kdy se mi to děje. Načíst si informace, třeba zjistím, že už se mi to děje. Třeba už zjistím, že mám nějaký sny, že mám od dětství nějaký vize, že jenom nevím, že to je ono. A tuhle tu věc, kterou v sobě objevím, tak můžu začít rozvíjet. A nebo můžu cíleně postupovat podle nějakých návodů. Jo. Je toho plný internet, ale zase trošku v opatrnosti. Vybrat si lidi, který kam mě to táhne a kde cítím, že můžu mít tu důvěru, že je nějaká asi i znalost jako těch procesů. Že je vidět, že ten člověk nemluví jenom tak nějak, jo, prostě, že jenom nemluví. nechci znevažovat práci nikoho, protože všichni jsme na nějaký cestě, všichni mluvíme o těch svých aktuálních věcech tak, jak je vnímáme, ale hledat si ty zdroje, kde ty informace budou trošičku nějak jako vysvětlený, podložený, ono to navazuje konec konců i na různý vědecký závěry, jo, takže nevzít hnedka první článek, ale zamyslet se nad tím, co mi dává smysl, co mi smysl nedává, kde se cítím bezpečně a kde potenciálně by mě to mohlo uvrhnout do nějaké zase manifestace něčeho, co třeba úplně nechci. Vlastně se vracíme na začátek, protože v tom výběru zase dát na tu intuici. Určitě nejednat ze strachu, nejednat z pozice strachu. Jo? Bojím se, že se mi něco děje, teď se mi zdál nějaký hrozný sen nebo něco, co mám pocit, že, jako je, že je špatně. A tak půjdu a vyhledám nějaké ty prvotní informace, které na mě skočí. Protože tam jsme v úrovni vědomí, kde nás to nepouští k té manifestaci s radosti a k takový té fakt podstatě, kterou chceme zažívat. Tam budeme pořád manifestovat nějaké nízké vibrace a potenciálně možná i nefunkční informace, jo? Něco, co nás bude držet v téhle úrovni. My nejdřív, to, co si myslím, že by člověk měl udělat, je, když ho tohle zavolá, je přestat se toho bát. Jako první věc je přestat se toho bát, protože spousta lidí se fakt bojí, ono se to může zdát úsměvný, ale spousta lidí je různým způsobem vyděšená, anebo si připadají divný, cítí se bezmocný, bezradný. Tak tam si uvědomit, že když mě tohle volá, tak mi to dává tu sílu se propojit se sebou. Když jsem schopná si vytvořit větší nebo menší strach nebo bezmoc, tak jsem schopná si vytvořit tu cestu v té radosti a v lehkosti. Takže si dám nejdřív ten dobrý čaj a já nevím, budu si někam zaběhat a až si urovnám ty myšlenky z toho svého lepšího mentálního i fyzického nastavení, kdy ty věci cítíme v tom těle, že jo? Jak mi je v tom těle, proč se takhle cítím, kde mám nějaký tlaky, nejdřív to všechno ze sebe prostě vypustit skrz jakoukoliv aktivitu a potom se k té informaci vrátit a říct si, dobře, tak je to tady a co s tím teda chci dělat. Jo, a tam si myslím, že už potom začne přicházet to, co bude fajn. Přesně to platí i u těch přáních, prostě když je ti mizerně, tak vyspát. No, taky, tak tam se přesně při tom probuzení, že se objeví ten nový bod, kdy se můžeme naladit, navibrovat. A když budete spát, tak už se jako předpřipravte. Už jděte spát s nějakým záměrem, že se vzbudíte v nějaký skvělý náladě. To je lepší, než to potom ladit ráno a hodit to ráno. To je dobrý, to zkusím. Já jsem si vzpomněla vlastně na usínání před mastermindem, kdy to bylo. To jsem nestihla, to jsem udělala blbě, to se zase posrala. A teďka dostali jsme od tebe krásný úkol a já už od ledna, od prosince vlastně nevím, kdy jsi nám ho dala, tak prostě usínám s tím, to se mi povedlo, to jsem stihla, to jsem udělala dobře, to jsem byla šikovná holka. No, vidíš, a ti to šlape, veď krásně, to je super. Přesně to ocenění je hrozně důležitý. Jo, takže i to ocenění toho, zase, když vezmeš ty dva úhly pohledu, jo, někdo může začít fakt třeba tím snem, jako dneska mi ráno psala ta klientka, takže ona má tenhle sen, je vyděšená. A když půjde tady z toho vyděšení něco řešit a hledat, tak půjde nejspíš k nějaký úplně první kartářce, který dá svoje poslední peníze a ta jí vyvěští. Velký špatný.
Přesně, a to si manifestuje, že jo, to si manifestuje, protože to si zasadí a nebude vůbec vědět, co s tím má dál dělat. S tím, co když tam půjdeme do toho klidu a můžeme to s někým sdílet, s někým, kdo bude mít pocit, že nás pochopí, ty takhle pěkně to ze sebe vyventilujeme a oceníme se za to, že přijímáme tu informaci i třeba jako trošku racionálně, tak pak už k té kartářce neběžíme. Pak už jdeme, a teď se nechci dotknout nikoho, kdo dělá nějaké jako fakt skvělé karty, jo? Teď jsem měla na mysli takový ty... Televizní. Tak, tak. Možná i nějaký televizní jsou dobrý, ale já jsem si teď vzpomněla na jedno takový tak vtipný video. To byl teda zrovna pán, který věštěl superovou budoucnost. A je to prostě... Tohle si dělat nechcem. Já si myslím, že tohle si dělat nechcem. Že to chcem dělat z té úrovně vědomí, která je příjemná pro nás. A ještě takové, jako vlastně, když se bavíme o tom, co je příjemný a co je nepříjemný a co je v souladu s náma, co není v souladu s náma, tak většinou se cítíme blbě, když nejsme v souladu s tou duší právě. Že jo? Většinou to nás tam jako někde kope. Tady bejt nechceš, ten náš navigační systém, nás to tělo a všechny ty naše další monitory nám tam říkají ne, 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 tudy jako ne. A pak se ten proces může začít otáčet, kdy my si řekneme, aha, tudy ne, tak já půjdu tady tudy, začneme následovat nějakou tu svoji cestu a ono se to začne všechno otvírat a teď přijde ta transformace a my jako se začneme cítit hrozně a jediný, co vlastně se dá, je s tou důvěrou pokračovat. Jo, prostě věřit tomu zase procesu a zůstávat tam co nejvíc v klidu a tam už si myslím, že je skvělý mít tu podporu, protože to dá ten point tomu takovej, zaprý nejsem v tom sám. Prožívají to i ty jiný lidi. Nejsou tam jenom ty srdíčka a sluníčka. Tohle fakt není transformace. Jo, když se člověk potřebuje transformovat, tak si potřebuje přepsat spoustu věcí. Občas potřebuje sežrat to svoje ego, který tam na něj furt někde štěká. Ty neštěkej. Jo, takže když nás ta duše zavolá, tak je skvělý jí k sobě pustit, je skvělý jí následovat, je skvělý se s ní co nejvíc propojit a je skvělý neočekávat, že už mi bude vždycky jenom krásně a dobře, protože ten kontrast do toho života patří, třeba i proto, aby jsme věděli, co nechceme. Jo, je to cesta vlastně, je to cesta pod získávání těch informací o sobě a vlastně i o té naší duši, protože čím víc ve spojení s tou duší jsem, tím hlouběji mě to pouští, tím ona mi dává, ten vesmír nám nedá nic, nebo ta duše nám nedá nic, na co nejsme připraveni vědět. Ta duše sama jako dobře pracuje. Jo, krásně se to bude všechno odkrývat postupně a je dobrý to ctít, není dobrý podle mě do toho jako vrtat, dávat si tam takový ty záměry, chci to hned teď, jo, chci tohle, chci vědět hned teď, protože když na to nejsme ještě dost připraveni, tak by nás to taky mohlo pěkně pokácat. Neznamená to, že to nezvládneme, ale není nutný si dělat takovýhle věci. Jo. Takže ten stav, kdy vlastně seš na cestě, na který se ti má něco zlepšit, ale ono se ti to v první chvíli všechno vlastně docela posere, tak ten je teda vlastně normální. Ten je naprosto přirozený a stane se pravděpodobně po každý. Ono se to po každý nějak posere, protože když si vezme, že máš nějaký obraz a ty z tohohle obrazu, který žiješ, chceš udělat úplně něco jiného a nejlíp už je 3D, 5D, 20D, já nevím, jo, prostě má nějakou pokročilou grafiku, teď z toho statického obrazu už se ti krásně hejbe třeba, tak to musíš nejdřív celý rozebrat a pak to zase celý složit. Jo, a je to o tom, jak my jsme schopní, napojení na sebe, na ten proces té víry a jak tím jako plujeme. Jo, protože když se nám to posede poprvé, tak se můžeme hrozně vyděsit. A můžeme tam začít dělat kroky, které nám vytvoří obrovskou okliku. A nebo můžeme takhle jako sedět, že jo, a říkat si, jo, je pro mě bezpečný, že se mi rozbilo to auto. Jo, a o tom to je, že cítit se v tom procesu té transformace bezpečně. A mě to teda taky teďka potkalo v takový velký intenzitě, kdy přesně jsem došla do toho bodu, jo, teď poprvé v životě já chci toho mentora. Chci někoho, kdo mi řekne, jo, hej, děje se nám to všem, kde už to nebudu já jenom předávat těm lidem, ale kdy fakt tam přijde ten point toho, že mě někdo podpoří. Jo, myslím si, že mi to trvalo hodně let, ale dovolila jsem si to. takže ta podpora to je velká věc. Obecně jakákoliv komunita stejně smýšlejících lidí. A už ta samotná energie, jako, to je fakt něco, co
může být na té cestě úplně geniální a neskutečně přínosný. Ten mini. Jo, komunita stejně naladěných lidí, to je něco, co chceš. To prostě chce každý, jak kdo to nechce, tak akorát neví, že to chce. Určitě, no, určitě, tak tam to může otvírat, že je různý strachy z těch lidí. Jo, strach z nepřijetí třeba, nebo strachy takový, ty, který dokážou být hodně hluboko, kde jsme si někdy naběhli v minulosti, já už to nechcem opakovat. A pak může docela dobře fungovat v té komunitě prostě chvíli jenom být a jenom tam existovat a koukat se, jak se ty lidi k sobě chovají a nabývat ty nové zkušenosti, že to doopravdy může být podporující. Jenom si to tak jako pozorovat. Ono stejně jako ty věci pozorovat, to je skvělý. Úplně do toho tomu vesmíru jako nekecat, jenom říct, co chci a pak ho nechat, aby odvedl tu svoji práci. Přesně. Já jsem si o sobě dlouho myslela, že neumím být týmový hráč, že se mnou těžko spolupracuje a že prostě ne. Ale ono prostě jo, akorát to chce práce těma lidma. Je to čas a správní lidi. Tak, přesně tak. S tím úplně souzním, no. Já jsem si taky vždycky myslela, že jsem problémová a že to jako nějak narušuju ty všechny činnosti. Ale úplně asi nejsem, už to funguje. Tak zvládla jsem začátek, prostředků se nebojím a teďka už možná přichází čas na to zvládnout konec. Já si dám takovou jako otázečku na konec. Chtěla bys ještě něco dodat? Já myslím, že asi ne. Mně už se tam ozývá ta moje nejmladší duše. A tak, kdo mě hledá, ten mě najde. Kdo hledá tebe, ten najde tebe. A kdo bude mít jakýkoliv otázky, zamyšlení, aha momenty, tak bude skvělý, když je bude sdílet. A to je asi úplně všechno. Určitě, určitě. To jsem vlastně chtěla říct už někdy na začátku. Otázky šupejte do komentářů. A jděte se nás. A je to. Děkuji za tvůj čas a těším se zase na příští setkání. Já ti moc děkuju za pozvání. Omlouvám se tady za tu svoji manifestaci různýho rozruchu, ale já to teď tak mám. Pracuju na tom, takže děkuju všem, kteří to přežili, kteří tomu budou věnovat čas a měj se moc krásně. Taky děkuju a diváci taky ahoj. Ahoj.